Cecily. Cecil. Cecil. Stopa. Stopa. Hledej stopičku. Hledej stopu. Ano, hledej stopičku. Hledej stopu. Kde pak je? Hledej. Hledej stopu, Cecil. Kde pak je stopička? Hledej hezky. Kde pak je? Hledej stopu. Hledej stopičku, Cecil. Hledej stopu. Kde pak je? Cili. Hledej stopičku, kde pak ji máš? Pojď znova. Stopa, hledej. Hledej stopičku. Hledej stopu. Hledej stopu. Kde pak je? Hledej. Hledej, Cecil. Hledej stopičku. Kde pak je? Kde pak je? Kde pak je? Hledej stopičku, Cecil. Hledej stopu. Hezky hledej, kde pak je? Hezky hledej. Cecil, hledej stopu. Hledej stopičku, kde pak je?
stane. Hadej, teta, hadej. Tak pojď ke mně. Pojď ke mně. A zůstaň. Chili. Pojď zpět. A zůstaň. A jdeme. Pojďme. Cecilko, a znovu. Stopa. A hledej. A hledej. Hledej stopu, Cecil. Hledej, kde pak je stopička? Kde pak je? Hezky hledej. Hezky hledej.
Hezky hledej. Cecil, stopa! Hledej stopu! Hezky hledej. Hledej hezky. Hezky hledej, Cecilko. Kde pak je stopička? Kde pak je? Cili, kde pak je stopa? Hledej stopičku. Cecil! Hezky hledej. Zůstaň chvilku, zůstaň. Zůstaň celý. Je hodná a volno, hledej. Hledej, hledej. Zůstaň. A hledej. Hezky hledej, Cecilko, hledej stopičku. Hezky hledej, kde pak je?
Hezky hledejte, Cilko, kde pak je stopička? Hledej, hledej, hodná. Cili, hledej stopičku, kde je? Hledej. Hezky hledej, hezky hledej.
Stopa, cíli, stopička. Hezky hledej, stopičku. Hledej stopu. Hledej stopičku. Hledej stopičku. Hledej stopičku. Čau. Ano, a my pracujeme, Ivo. My pracujeme. My jsme v práci. Hledej stopu. Hanka nám našlapla s holčičkama, víš? Cecil, hledej stopu. Hledej stopičku. Kde pak máš stopu? Hezky hledej. Hezky hledej. Cecil. Hezky hledej stopičku. Kde pak je? Hledej, hledej. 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 Hezky hledej, Cili. Kde pak je? Hledej stopičku, kde pak je celý? Stopa celý, stopa celý. Stopička, hledej, hledej. Hezky hledej, kde pak ji máš? Hledej, Cecil.
Hledej stopu, Cecilko. Kde pak je stopička? Kde pak je? No, kde pak ji máš? Kde pak je celý? Co je celý? Hledej stopu. Dej stopu, Cecilko. Cili, kde pak máš stopičku? Hledej, hledej. Hledej stopu. Cecil, hledej stopu. Hledej stopu. Nej, hledej stopu. Pojď zpět. A hledej. Hledej, Cilko. Hledej stopičku. Kde je? Hledej, hledej. Kde ji máš? Hledej. Hledej stopu. Kde je?
Cecil, stopa! Hledej stopu! Kde je? Kde je? Hledej! Hledej! Cili, kde je stopička? No tak, hezky hledej. Cili, stopičku hledej, kde je? Cecil, hledej stopu, no tak. Hledej, hledej. Hledej. Pak je stopička. Hezky hledej, Cecilko, kde pak ji máš? Kde je stopička, Cica? Hledej, hledej stopičku. Kde pak je? Kde pak je? Hledej. Kde je stopa? No tak. Cecil, hledej stopičku. Cecilko, stopu hledej. Stopa. Stopa. Hledej stopu. Hledej stopu. Cecil, stopička. Hledej stopičku. Hezky hledej.
Hledej, cece. Hledej. Hledej stopičku, Cildo. Hezky hledej, kde pak je? Nám to tady nenechali. No, ty jsi tady nenašel celou dopoč, ještě si koupnem. Hezky hledej. Hezky hledej. Hezky hledej, hezky hledej. No, kde pak to máme? Někdo radost. Pojďem. Cecilko. Hledej stopu. Kde pak je Cecil? Ještě hledej. Ještě hledej. Cecil. Hledej stopičku. Kde pak je? Do rybníka ne, prosím tě. Tak a hledej stopičku. Kde pak ji máme? Hledej stopu. Cecil, hledej stopičku. Kde je? Hledej. Pojdeme. Tak. A hledej stopu. Hledej stopičku. Hledej stopičku. Hledej. Kde pak je? Kde pak je? Kde pak je? Kde pak ji máš? Cecilko. No ano, ano, sedni, Cili. Našla. No sedni, no našla. No tak je hodná. No moc hodná, Cecilka, ano. Našla ponožku. Výborně. No tak je hodná, ano. Ty jsi šikulka. No našla, Cecilka. No ty jsi šikovná. No moc hodná. No našla. Bo těžký, veď, no moc hodná, počkej, tak je hodná, Cilda, no počkej, hlej, dostaneš, ty jsi šikulka, počkej, trhneme pytlík, tak je hodná, ano, no ty jsi šikulka, ty jsi šikovná holčička, no ty jsi šikovná, tak je hodná, počkej, no ty jsi šikovná, no našla,
A pro Cecilku. Pro Cecilku. Taky hodná. No, našla Cecilinka.